co všechno v dnešním díle uvidíte. Tak, a potom nahoře si nastavím ten další spawn point tady. Ježišmarja, já jsem blbec! Prdele. Tak čau, to je Dítarky Michal, vítám vás u další parkour mapy a nejsem tady tentokrát se Zekirem, jelikož Zekir tady na ty mapy, díky tomu, že to je v džungli, měl hrozný lagy, říkal, že mu to skákalo někde z 30 fps na 5, no, takže jsem se na... ale přišlo mě zároveň škoda, když tady mě fanoušek poslal mapu, takže bych si ji nezahrál, takže to zase přišlo škoda, čili jsem se rozhodl, že si ji zahraju sám a potom Zekir se třeba pojel na video. No, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme středu 3. února, 2 hodiny odpoledne a můžu si zase přečíst ruky, takže tady vidíte, že ta mapa už je skoro, jo, 3 měsíce stará a dvakrát jsme to se Zekirem zkoušeli, po každý měl lagy, na začátku to sice bylo dobrý, jenomže ten začátek byl někde asi 4 minuty a pak jsem to začal sekat, takže já tady mám nějakých 20 fps díky tomu, díky ty džungli, takže až nám někdo za sebe bude vytvářet mapu, tak prosím vás, ne v džungli. Nevím, jak to je s Megatajkou, ale v džungli prosím vás už ne. Tak, či já si můžu přečíst ruky. Ahoj Goro a Zekire. Vítejte u mé první parkour mapy. Mapa se jmenuje Goro a Zekir v džungli. Já jsem Vojta alias Roxik73. Jsem váš věrný fanoušek, viděl jsem všechny vaše série a videa. Doufám, že se vám moje mapa bude líbit a natočíte ji. Zabere vám něco kolem 40 až 60 minut. Je celkem dlouhá, ale vůbec není těžká. Už jste zvládli i těžší, T30 například. Doufám, že si ji užijete. No, ty T30 ani nepřipomínej. Tak, čili spát nejde jeden. A... já se tady zase mám vyběhnout nahoru. A tady už koukám, začíná parkour. Tak jdeme skákat. Počkejte, jdou tady ty spawn pointy, když nejsem na serveru. Ale jsem single spawn. Point, víte, to možná mohlo. A? Funguje to dokonce, jak to funguje i v singlu. Jsem nevěděl. Jsem myslel, že to je jenom na serveru, v multiplayeru. Já jsem si tam už zase viděl kočku tady dole. To byla kočka. No, to je jedno. Kočka, nekočka. Jau. Prosím, zabij mě. Počkejte, ale koška. Svině. Ty vás se nezabiju. Jak se mám zabít? Jedi, poradte mě, jak se mám zabít. Počkejte, lomítko, kill, zkusíme. Kill? Ještě mi to napadlo, jasně. Právě, že nevím, proč je to spawnovalo otočenýho na druhou stranu. Ty vole. Tak znova, kill. Ojojoj, ale jako mám tady 20 fps v té džungli, takže říkám. Tak ty vole, jsem držel šiv, tak já to jsem z toho zase sletěl. Hej, proč vždycky z toho stejíčka, nebo? Nemůže mi to prostě zabít? Ty vole. Já už jsem nedostal ani na ten první blok. Tak, a potom nahoře si nastavím ten další spawn point tady. Ježišmarja, já jsem blbec! Prdele. Už začínám, už zase začínám mít nervy, já to mám nahráno 3 minuty, z toho asi 2 minuty jsem jenom povídal. Takže spawn point, ne kill. Počkejte. Poprvní to zabil. Jež jako ne, že bych se měl si čím chlubit, ale tam by tady aspoň budu vědět, že mi to ještě tak už zabije ten pát nozem. Tak pozor, spawn point. Radši jsem si to ještě dvakrát přečet, to slovo, ale chrám. Ale jdou tam nějaký torče, že tam možná do toho chrámu i půjdem. Tam je nějaká celulka, co tam je? Skočte do vody. Aha, že budeme skákat potom do vody. Doufám, že to je nad vodou, šta celulka, že nebudu se do té vody nejdřív doletět. Skočil jsem dvakrát a naštěstí jsem držel shift. Spawn point. Hop. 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 Aha, dáme to pokračuje. Já to nepřečtu, no.
Skočte do vody, tyjo, mám jsem to přelít. To mě naštval. A ne, strom! Dobré. Co to je? Nyní běžte do chrámu a v druhé najdete další instrukce. Vyvěřil, že to jak takhle musím palovat v té vodě. Takže jdeme do chrámu. Výborně, schody školy. Co to je? Dovnitř. Potom? Jestli jste si přečetli instrukce, běžte dál po sloupech. Jaký instrukce? To asi bylo v tom chrámu, ne? Nebo kde můžou být ty instrukce? Aha, točky, takže dolů. Nahoře nic není, počkejte, já jsem úplně ještě nahoru. Tady nic není nahoře. Ne? Ne? A tady asi taky ne. Takže jdeme dolů. Hop, hop, hop. Ojojoj, past. Je tu ta špatnost? Je tady ta špatnost. Dobré, vedle. Hele, cedulka. Hele, cedulka, truhla. Instrukce. A jestli to přečtete, vidíte s tímhle cestou, kudy jste přišli a za chrámem následujte světlo. Aha, že dobá se tam toho, počkejte, ale tady mám 9 FPS. Tyjo, by to má džungle. A tohle nechci, a knížku si radši nechám. Takže mám následovat nějaký světlo, jaký světlo? Běžte dál po sloupech, OK. Takže asi tudy, co je tamhle? Nahoru po žebříku. Hustý. A vadí mi tady ta fakt docela ty lagy, to se nedím, že je tady Zekir měl. S tím jeho procesorem. Stále nahoru, hele, kočka, počkej, já zkusím schodit dolů, pozor. Tady ten žebřík mě buguje. Spadni, patvoro. Ježiši, ono se trefí do vody, tyhle. Počekaj, jestli třeba umře, ono se trefí do vody. Na ní? Aha, asi není. Běžte za světlem, OK. Tyhle, tady budu lítat z kopce do kopce, ne? Nemohu tady udělat most? Ne, to nejsi si dělám srandu, ale... Jako z 20 FPS kam se moc dobře nehraje, nejsem na to zvyklý. Na 20 FPS fakt jako nejsem zvyklý. Jsem zvyklý na 50-60. A ne na 20. Takže parkour po stromech, pojď. Kdyby mohla být někde nějaká mapa, kdyby byl parkour po stromech, teď se nám to tak nějak nenápadně nastínil, takže by byl někdo tak hodný a poslal mi takovou mapu. Dobré, už jsem se, že tam skočím. Mohl zrušit. Nahoru, nahoru, furtovně. Strom. Dobré, nechtěl jsem, až tady jsem dostal full damage. Šup. Doufám, že jsem měl skákat po glowstone, když jako tady to by se asi nedal skočit. Takže, co dál? Další cedulka, opět skok do vody. Op, tak aspoň teďka po glowstone, nechte tady teda je. Opět skok do vody, aha, moc je pokládat na listí. Já myslím, že to tady na ty bloky nejde pokládat. Co pak tu máme? Spavte se dolů do jeskyně až na dno ke světlům, do jaký jeskyně? Aha, tam je nějaký světlo, počkejte. Co to je? Tady něco je? No tam jsou nějaký světla, že tam asi půjdeme. Skočte do vody pod vámi. Shit. Tam si myslí, dáme to co? Tam se mám trefit? Dobře. Myslím si, že se tam netref. Je, co to je? Jo, to je zase tady ta blbost. Ty ale, už to je hezký, ne? Jo, jak se mám dostat odsud? Čekejte, asi tady odsud, když to jako... Nevím, jestli se já tady to skočím, můžu to zkusit, počkejte, kolik to je, 1, 2, 3, 4, mělo by to jít. Tady prokypuje voda. Z toho kobu. Jo, skočil jsem to. Přirozeně se vyskytující zlato. Jistý zlato. Tam nejdu. To je nějaký iron, koukám. Musím taky přirozeně. Shit, druhá strana. Ale tu tunel. Tam dále chodbou. Iron. Jaký jsem hlavně úrovně, mě nezajímá, 31. Celkem hluboká je trhlina. Nyní běžte nahoru. Taková menší vyhlídka, vím, že Goro má takovéto trhliny rád. Našel jsem ji úplnou náhodou, každý vole. Přesně, jako z těch původních Minecraftů, prostě dno plný lávy, hustá, hustá. Tady něco zajímavého, co mě zajímalo. To je iron. A jinak jako vlastně nic zvláštního, tady není. A tam je co je, napis. Tady je uhlí, uhlí, tamhle to možná vede ještě aj dolů, ne, nevede. No hustý, já pěkně dlouhá koukám, to je až tamhle za roh. No to je jedno, co teďka tady máme. Nyní běžte nahoru.
Hej, tady když zakýrňu na naší parkour mapě, to jsme stavili my dva. Taky tady to. Já jsem tam od dvou TNTčka nekrál v praskách a on tam udělal něco podobného. To právě mě inspiroval ten, jak se jmenoval, Roxík? Autor třeba ty mapy, omlouvám se, že to teďka nevím, ale jsem si jistý. Myslím, že Roxík. Roxík 73 mám pocit, že to bylo. Vím, že to bylo Roxík a nějaký číslo ještě zatím, 73. Co tady bylo v tom všechno? Jasně, to bylo to s tím chrámem. Počkejte. Už jsem si ho dlouho nedal, tak radši pro jistotu. No je, možná by se, možná ne, si ty vejšky. Nevím, na tohle jsem nikdy odhad neměl. A líbí se mi, ale už jsme nahoře, a že tady nemám žádný bloky nad hlavou, to se mi líbí. To jsem chtěl nejdřív říct. Škoda, už jsem si myslel, že jsem se takhle vlhčil a ono prd. A ono prd. Prd na mořech. Hop, hop, co je tady? A další kočka. Těch koček je tady jako dě. Výborně, další část je za vámi. Nyní opět následujte světlo. A jak se vám nahoru dostat? Jo, dobré. Samozřejmě, že budu muset ničit bloky. Což mi počít. Světlo, jo? Kočko, hloupá. Já tě hitnu, výborně. Víš teda, jako chvilku to trvalo. To asi nepřeskáču. Hele, nějaká lávka vzadu. Hustá lávka. To je vůbec vypadá ten hustý. Tady to jezírko je tady pěkný. Tady někde poblíž toho jezírka se zabydle, trošku to vykáce. Hej, tady to bylo hustý se tady u toho jezírka zabydle. Když by někdo chtěl, tak... Když to půjde, půjde, jak tady máte sít. Plus tady máte souřadky. To je tak mimochodem. Máme nahráno 10 minut, když tam psalo 40 a 60. Mám nahráno 10 a... Už mám... Nevím, kolik to mám za sebou ani. Nepsal mám, jak je to dlouhý, ne, ta mapa. Psal jenom, že to je na 40 až 60 minut. No jak on to asi bere podle Zekira. Přece jenom Zekir je mama. Já jsem profík. Vylezte na tento osvícený strom. Jak se mám dostat? A! Jo, tady je díra, aha, ok, chápu. A jsou ty lávky. Pěkně. Pěkně, líbí se mi, jak do toho kombinuje ty přírodniny tady. Běžte po lávce. Protože tady ta ona. Hej, ale to je hustá lávka takhle těch stromech. Wow, tohle si postaví let's buildu. Ty piko, tady bylo hustý. Prostě jenom takovou lávku mezi stromy. A to bych neriskoval. Sice tam máme džungli, kousek. Ale neriskoval bych to, jako až... Ne, jak by se Zekirovi stavilo s 5 FPS kam. Aha, další chrám. Tamhle je co? Klasický les. Hustý les. Mají to brč forest tady to? Není, to jenom těch bříz víc. Co je tady? A s vámi jdou, není něco nahoře. Hej, ty vole, kolik tady těch koček je? Vypadni. Přežilo? Nebo chcípa? To dneska zjistíme. Se jdu ještě podívat, jestli přežilo nebo chcípa. Je ta svině. Tady. Ty čo? To je jedno. Já kočky neměl nikdy moc rád, ani v reálu, ani v Minecraftu. Co je tady? To je... Něco se stalo? Co se stalo? Já jsem slyšel pistol, takže... To se nikdy nepochopil, na co tady ty páčky jsou. No já myška, to už jsem měl. Zkusíme tyhle ty dvě. Nic. Já tam probourám. Mě zajímá, co tam totiž je. A, čistka. A nic zajímavého, to mě tady to nestálo. Aha, takhle, takhle, a teďka, když bych zkusil tady tu, tak se nic nestane. To je jedno. To jsem vám na to zapomněl, tady je taková hodnost. Co tady je? Instrukce číslo 2. Vy budete stále pokračovat po světle, ale už ne glowstone, ale redstone a normál točky. Aha, změna. Jau, svině. Nechci. A kde jsou ty... Aha, tady jsou ty točky, já jsem si říkal, že tady je ta redstone točka. Dvě další, tady dole. Máme další, zkusím do té vody, doskočím do vody. Mohl bych, co? Nedoskočím, jo. Půlku. To jsem nějak vylít, viděli jste to. Kde je další točka? Aha, tady. Co je tady nahoře? Tady něco bylo. Já jsem něco viděl na tom stromě. Co to je? Sam byl na tom stromě, já jsem něco viděl, to vím. Jak jsem mi to jenom zdal. Asi buk. Torč.
Ale to je dobré, jak se mu ty dvojčky střídají, to se mi líbí. A jsme v tom lese. Jdeme na kopec, nahoru, teda aspoň myslím. No. Tady ale musím přiznat, že ty trošky jsou tady takový nevýrazný, možná by bylo přijít to jít teďka v noci, ale to už se nastavovat nechce. Kudy teď? Tudy. Ovce? A tamhle. Tam je C. A to bude konec, ne? Podle toho. No, co tam je? To není jeden portál, ne? To je vlna. Ale. Svině. Aha, ale ty schody pěkně, pěkně, dobře von. Dobře, Roxík, nebo Rexík, nebo omlouvám se, že jak nahoru. Jak se jmenáš? Ale hory tamhle vzadu jsou. Ty o tohle hustý svět, ale co to tam je? No, takový sloupek, ne, malej. Hustý svět, ty tady to. Tak, nahoru. No, konečně jsem to říkal. Gratuluji vám, dokončili jste moji mapu. Stavěl jsem ji něco kolem 2 až 3 hodin. Toto byla verze 1. Brzy určitě přijdou další v jiných biomech. Snad si zahrajete i ty ostatní. Hodně štěstí na YouTube. Váš věrný fanoušek, Roxik73. Takže... Já ti hrozně moc děkuju za tuhle tu mapu. Děkuji ti za Zekira, když bohužel si nebyl schopný zahrát. A doufám, že se třeba aspoň podívat tady na to video, aby viděl, co tady všechno o téhle mapě bylo. A... Budu rád, když nám tady ty ostatní mapy pošleš, jako jste udělal, tady jsou moc, strašně moc si děkujeme a vám zároveň poděkuju za skrinutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, proskákal jsem to celkem rychle, aktuálně vám točí na 15,5 minuty, čili bylo hodně rychlý a já se vám tady pro dnešek loučím a zase někdy, ahoj.